Takže ahoj všichni, dneska jsem tu s natáčením chvilky s pastelkou, maluju v oslavě života. Mám tady vybrán tento podzimní obrázek, který jsem chtěla ještě zařadit do své podzimní výzvy. Udělala jsem ho zatím akvarelovými pastelkama Mondeluz a teď už ho dodělávám vlastně tady směsí pastelek Polycolor a Color. Už jsem začala stínovat vlastně, nebo dodělávat. Vlastně spodní část mám skoro celou hotovou, kromě tady těch zvonečků. Ještě mi chybí celý strom dodělat a listy. Takže se do toho hned můžeme pustit. Tak. Chybí mě teda ještě tady ta postavička. Zatím mám jenom to její oblečení. Chybí mě ještě dostínovat tady obličej. Ale ten si nechám nakonec a začnu teďka dělat ty lístečky. Vlastně vybrala jsem takový podzimní barvy, jak na ty bonbonky, tak na ty lístečky. Takže bonbonky teďka dostínuju. Ještě potom na to použiju nějakou tu glitterovou gelovku a uvidíme, no. Dneska mám konečně jeden den volno, takže jsem se pustila do tohoto obrázku, protože ho mám už rozdělanou delší dobu a chtěla bych ho dodělat vlastně, abych ho měla ještě v listopadu hotový. Tak byla jsem ráda, že jsem dokončila myšáka podzimního, vlastně Halloween. A pak ještě natočím video o plánech v podstatě na prosinec. Takže uvidím. No, udělám to jenom takový ty konce, aby byly tmavší. Doufám, že to bude vidět. Občas člověk neví, co maluje. Vždycky v podstatě podzimní plány mám vždycky do listopadu. A v prosinci maluju vždycky obrázky s vánočními motivy. Tak si zkusím dát. Toto jsem taky si to mohla nachystat. A musela jsem to tady lovit. Napadlo mě, že zkusím udělat ty koncovky vlastně u tohohle, jo, no, takže ty udělám fialovou, abych to měla sladěno s tou čarodějkou, takže ty potom budou takhle do toho fialova. Jo, to se mně líbí tak. Ještě potom budu gelovkou dodělávat i ty bonbony, ten zbytek, takže teďka si můžu vzít tady tu tmavou polykolorku a ještě budu takhle trošičku ty lístky s tmavým. Nechci je úplně světlejší, takže jenom ty konce. A přední část jsem chtěla udělat taky jakoby takovou do fialkova. Chtěla jsem to udělat trošičku jiný, než to dělám obvykle. Klárka má moc pěkný obrázky, takže já zatím moc jich tady nemám. Mám vlastně v podstatě 2 hotové.
a jeden rozdělaný. A takže jsem chtěla aspoň jeden ještě tady ten podzimní udělat. Nevím, jestli tady jste kláky. Ani jsem se nedívala vlastně, jestli tady je nějaký vyložení. Ten by mohl být i na Vánoce v podstatě. By se tady dali vybrat i vánoční obrázky. No, tady vlastně dáječky jsou tady. Takže tohle by mohlo být i jako vánoční. Nebo péníková vesnička. Nebo i tento. Taky by byl moc pěkný. Takže uvidím, no, jestli tu Klárku zařadím do těch pastelek, teda do pastelek, do omalovánek s tou vánoční tématikou. Mám tam nachystáno několik omalovánek a uvidíme, co se mi povede, co nepovede, no. Já mám nejradši, když teda je podzim, malovat podzimní obrázky, malujou se mi líp. Takže já to zatím tak dělám podle období. Tak, nakonec jsem to udělala tmavší, než to bylo původně. A vemu si teďka fialovou. Vlastně špičky udělám takhle trochu do fialova, aby to bylo výraznější. Tak a víceméně použiju tady na to líh a vlastně jakoby dostat se na to takhle rozmaluju. No, tak to vlastně budu dělat tyto lístečky. V podstatě je to pevně všechno takový ten fantasy svět a tím pádem člověk se nemusí tolik stresovat barvama, jestli to je tak skutečný nebo není. V podstatě je skutečný to, co si tam člověk udělá. No. A jelikož mi tady toho moc nechybí, tak bych to chtěla dneska dodělat, no, celý. Uvidím, jestli se mi to povede, nebo ne. Ještě teda nevím zatím pozadí. S tím jsem si ještě trošičku hlavu nelámala. Ale uvidím. Nějaký světlejší, nechci ho úplně asi tmavý, aby to potom nezaniklo. Tak. Vlastně lístky taky potom budu ještě dělat gelovkou, aby to mělo takový trošičku lesklej nádech. Tak, tady dodělám fialovou. No, dneska je tam pěkný počasí venku, svítí sluníčko, i když mrzne. Člověk vlastně dohání to, co běžně nestíhal za týden, tak jsem to doháněla dneska dopoledne. A zítra vlastně o víkendu zase pracuji, takže dneska to mám trošičku jak neděli. Tak. No, takhle to přejedu, aby trošičku rozměla ty pastelky a oni ty přechody potom jsou takový hezčí. Tak. Čas teda jsem koukala, že jsem někde přetáhla, ale snad to potom těma gelovkama trošičku zadělám. Tak. Takže tmavý lístky jsou hotový, ty lístky jsou hotový a teďka bychom se měli pustit tady do stromku. Takže si vemu tady tu střední, zatím uvidím, jak to půjde. A vlastně začnu tady s tím.
Mohla jsem k tomu pustit i nějakou hudbu, ale asi by mě to moc nešlo, no. Najdeme si jinou hnědou. Zkusím tady tu odstín tmavší, jestli bude lepší. Jo. Takže tam nechám vlastně ten podklad tou akvarelovou pastelkou a potom to budu takhle trošičku dodělávat. A ještě taky to budu rozmývat lihem, takže tam nebudou vidět úplně. Já teda se omluvím, já to potřebuji trošičku nabrousit. Tak. A vlastně v téhle knížce jsem měla vybráno podle těch lístků vlastně tady několik obrázků, které jsem chtěla malovat teďka na podzim. Nevěděla jsem, který si vyberu. Nakonec mě nejvíc zaujal tady tento. A chtěla jsem teda mít aspoň ten jeden obrázek v této omalovánce splněný, protože jsem na podzim měla vybráno celkem hodně knížek. Bylo to teda na ty 3 měsíce, ale to budu natáčet teprve asi v neděli, jestli mě vyjde čas. Vlastně zhodnocení takové té mé podzimní výzvy. Takže to zatím ještě vlastně není dokončeno, protože ještě až do neděle vlastně můžu malovat ještě tu podzimní tématiku. Takže nějaké ty obrázky ještě můžu vymalovat. Sice asi Klárka to nebude, protože to určitě nestihnu. Tohle už mám vlastně rozmalováno několik dnů, takže jsem se k tomu dostala až teď. Takže budu ráda, když dodělám aspoň tento. Tak, tady vlastně udělám ten kmen, ty náznaky vlastně těch větví. A tady vlastně tyhle můžou být taky tmavší. Ono potom, když to člověk ještě rozmije, tak já zatím si to jenom tak dělám, jakoby, abych věděla, co asi bude tou tmavší. A vlastně, jak to budu rozmývat, tak tady to udělám celý tmavý, jako vnitřek toho kmene, ze kterého vykukuje jablíčko. Tak. A zase vlastně tím minerálním lihem to trošičku rozmiju, jenom zatím takový náznak dělám. A pak vidím, ještě to možná na to vemu jinou tu hnědou, ale zatím jsem chtěla aspoň tak, jenom náznak. Člověk vždycky tak. Tak, teď udělám tmavší kolem toho kmene. V podstatě tady je stín těch zvonečků, takže ten kmen bude taky tmavší. Tady je vlastně ten mafínek. Tak, tady začne tmavší kmen. Tak si to namočím. A já to takhle jenom lehce krouživými pohyby.
Rozetřu. Tak. Tady to udělám tmavší kolem toho suku. Protože kmen může mít různou barvu. Tady to udělám taky tmavší. A tady kolem tohohle. Tak, jablíčko taky jsem ještě nedělala. To tam budu taky dodělávat. Tak. A začíná se nám stromeček taky pěkně vybávovat. Tak. Ještě přidám hnědou. Tak. Jenom to takhle rozmáznu. Já vlastně potom ještě na zvýraznění používám tady tu šedou. V podstatě je to druhá šedá, protože jednu už mám tady na tom prodloužení, protože to je snad jedna z mojich nejmenších, nebo ne úplně, ale jedna z mých nejmenších pastelek. A takže jsem si musela, asi dvě mám takový hodně malý, takže jsem si musela vytáhnout jinou a vlastně tady potom tou tmavě šedou vlastně jakoby ještě zvýrazním trošičku ty okraje, aby to bylo takový hezčí. Nebo mně se to tak aspoň líbí. Jo, jemně tam naznačím ještě ten stín. Tak. Jo, to stejný tady kolem toho. Můžu v podstatě... Aha, teď mě nevidíte. Tady i tu, ten muffin. Jo, ještě udělat ten okraj toho muffinku. Tady bude stín taky. Tady už jsem to rozstínovala a v podstatě můžu udělat tak. No, uvidím, kolik toho budu potom stíhat malovat v prosinci, protože sleduju vždycky biatlon a tím pádem na to nebude tolik času. Ale tak uvidíme. No, takže tady to tak jenom tak jemně. A vlastně to přejedu, aby tady nebyly taky vidět ty čáry. Tak já to přejedu vlastně s tou tmavě hnědou a tím pádem i ten tady ten okraj ještě opravím. Tady to udělám tmavší, z lonky chci dělat potom žlutou tou glitterovou, aby byly víc výraznější. Vidíte, a pak se to stane, ale to nevadí takhle. No, takže takhle bude vypadat ten strom. No, tady můžu tu větev taky ještě dotmavit, udělám stín kolem stromku. No, vlastně zase bylo několik výzev, dělala jsem výzvu s Magdičkou na rybičky, dělala jsem s Danuškou a Leonkou výzvy v roční rytě a vlastně koukám i na jejich video. Danuška má taky moc pěkný video, nebo nejenom Danuška, ale i ostatní holky, abych na někoho nezapomněla, že jo, na Andrejku, na
Peťu, na Markétu. Takže člověk je rád, že vlastně taky holky malujou. Nebo oni malovali teda daleko dřív, jak já. A tak. No, takže teďka bychom měli jít na jablíčko. Takže to dodělám víc výraznější, aby bylo. Takže ještě přejedu tady tou červenou, udělám základ. Tak. Hodně do červená. Pak se podívám. Já to na to ještě tuhle kalorku, protože to je výraznější. No, zkusím na to ještě vzít. Tady tu tmavší. Protože tady vlastně jsem chtěla trošku, no to je moc světlé, ale možná zkusím i tu fialovou, abych dodala takový ten tmavší nádech. Tak. Vlastně. Tady to dělám takový celý červený. Čelíčko vlastně nechám žlutý, jakoby odstín. Tak. No. Stopku udělám do zelenou. A stejně nakonec ten lístek udělám taky zelený. Tak, aby to nebylo všechno úplně do hněda, aby to trošičku vyniklo. Tady si vezmu světlejší trošičku. Tak. No, tady stopku taky dodělám, tmavší ty konečky a lístek. Tak, udělám. Tak, no vidíte, máme lístek hotový. Tak, co nám tady schází? Schází nám tady postavička. Kuličky ty budu dělat taky gelovkama. Výška vlastně už je hotová, takže ještě jsem chtěla stmavit toho netopíra, aby byl o něco asi tmavší. Nechtěla jsem ho dělat stejně jak tu myš, takže myš jsem udělala do hněda a netopírka bych chtěla víc teda do šeda. Ale dodělám ještě takový tmavší tady. Trošičku, aby to vyniklo. Udělám víc tmavě šedýho. Tak. Tady ty ouška udělám víc šedý. Tak, udělám tady tu čupřinu. Tak. Udělám ještě takhle tmavšího. Aby to bylo... No, udělám ho celýho tmavšího asi. A nechci ho úplně světlýho. Tak, tady udělám ručičky s bubínkem. Tak, tady jsem ho v hloubky nechám bílý. Tady nechám ty křidílka takovýhle a tady jenom udělám náznak toho. Tak. No, trošičku taky zvýrazním to tmavě šedou, možná. Tak. Aby tam byl vidět víc. No já potom tady si vlastně hraju tady s tou pastelkou vždycky tou šedou.
jakoby... No, tady tohle by stejně bylo lepší udělat to až na konec. No, až... tak. Tady udělám takovou tmavě šedá. To je tmavě, v podstatě tohle je tmavě šedá, to, co používám. Takže tady udělám chlupatý ouška. Tak. Takže mám takový jemný náznak sesti. Tak, tady to taky zvýrazním, aby byl trošičku takový fešák. Tak. No. A líbí se mi víc teda. Ještě tady udělám takhle na nožičkách. Takový flíčky. Tak. Nevím, jestli teda ještě s tou myškou něco neudělat. Aby byla taky výraznější trošičku. Ale nevím. Abych hlavně nespletla se barvu a vzala na ní nějakou občas prostě to člověk dodělává na několikrát, jo, že se mi tam třeba něco na tom nelíbí a tak zkouším. Někdy se povede to zlepšení, ale někdy taky ne, no. Tak, tady udělám výraznější to. Tady tu hnědou, aby to bylo takový hezčí. Tak, já to občas takhle dělám jenom takovýma krouživýma pohybama a potom použiju ještě právě tu, tak já to vemu celý. Vidíme, no. Tady vlastně vystínám tu spodní část ruky. Tady vlastně vzadu zatím, za krkem. A udělám to až taky dopředu, ať je trochu si podobné. Ještě to udělám tady pod očičkama, čumáček. Tak. To jsou vlastně takové ty dodělávky, které dělám vlastně až nakonec. Až jako jestli se mi to líbí nebo nelíbí, to občas tak. Tak. Vlastně ještě takhle no. Teď se mi líbí myšák víc, mám něco, že je tmavší. Tak. Udělám teda i červenější jazyček. Tak. No, takže už mi chybí jenom vlastně dodělat ta postavička. A dodělat pozadí, no. Tu postavičku si vždycky nechám až na konec, protože s nima mám největší potíže. Já ty postavy nedělám tak často, takže zatím, no uvidíme, no. Tak se do ní pustíme. Člověk vždycky neví, jestli má použít víc do růžova nebo do oranžova tu pleť. Ale tak zkusím, už je to takový hodně oranžový, tak zkusím tady tu světlou. A když nevím, jestli by tam měla být ještě o jedno odstín světlejší, ale nevím, jestli ho mám. Možná tady mám ještě
světlejší, tuhle béžovou možná. Takže zkusím i tuhle. Jo. Takže zkusím tady to udělat tou světlou, no. Jo. To by mohla být. Jo. Jako všeobecně tu pleť neumím. No, dělala jsem jenom párkrát. Takže já zatím se s tím trošičku potýkám. Takže uvidíme, jak to dopadne s tímhle. Jako člověk sice se dívá na ty videa, jak malujou pleť, jak malujou oči, jak malujou vlasy. Zdá se to jednoduchý, ale jednoduchý to teda není. Aspoň pro mě ne. To radši namaluju 4krát nějaký zvěře, jak jeden obličej. No. Tak zatím je to takový světlůčký, což jsem chtěla. Protože ono vždycky občas je to jinačí, když člověk maluje na tu kameru. A jinak je to, když teď můžu vzít tu tmavší. Tak, tady udělám tmavší koleno. Dělám to tady pod těma nožičkama tmavší. A takhle to teďka vypadá, jak kdyby ty kolena měla trochu otřený. Ale to vůbec nevadí. Já možná zkusím, tady mám jednu takovou ještě nepoužitou. Tak zkusím to rozmazat, jestli to bude lepší, protože občas to pomůže, občas taky ne. Jo, tady se mi to rozmazalo, tady se mi to sice udělalo takový trochu do fialova. Ale uvidíme, no. Tak, namočíme to ještě do lihu a zkusíme to trošičku rozmazat. Akorát člověk musí dávat bacha, když už má třeba modré oči, abych potom náhodou neudělala stíny celou model. Tady vidět, že se mi špatně malovalo s pastelkou, udělalo mi to nějaký čaj. Tak. Takže tady znovu přejedu tu. Tak, udělám tady koleno. Tak, tady udělám loket tmavší a ruku. A tady naznačím trošičku pod tím pláštěm. Tak, trošičku to spravím. Tam jsem chtěla ještě zkusit, jestli tady nepůjde. No, teď jsem si to celý rozmatlala. Sice gumu. Jo, dobrý. Tak. To se mi povedlo aspoň. Tak. Ono potom nevím, jak to bude vypadat opravdu na té kameře. Tady na tom to zatím nevypadá tak špatně. Tady vypadá divně akorát to koleno. Ale zkusím možná taky to trochu vygumovat, jestli to půjde. Tak. Protože mě to udělalo takový jemný čaj. Nevím, jestli tam byla špatná tuha. Občas to tak pastelky, nebo mně se to stává. Tak. Tak. Teďka to. No a až budu mít vlastně pozadí udělaný, tak teprve budu
dělat ještě ty dodělávky ostatní, no. Takový ta hraní s poskou a no, tady si vemu takovou do růžová. Dělám jí jakový růžovější tvářičky. No, trošičku mě připomíná moje fušu. Tady to. Tak. No. Tady dodělám tenké tmavší kolem toho výstřihu. Takový dobrý, že Klájaka tam udělala ty tečky takový, takže v podstatě i člověk trošičku toho se může držet. Tak, tady to udělám taky tmavší. Tady udělám takový náznak nosu. No. To tak trošičku rozmažu. No, nevypadá to tak zle nakonec. Říkám, já ty obličeje teda nemusím. Ale že by se mi teda nelíbily nebo něco, ale prostě opravdu se s ním potýkám. Tak, uděláme jí nějaký dohněda vlasy. Ten obrázek je celý takovej dohněda, tak tady uděláme taky hnědý. Tak, tady uděláme hodíme tam trošičku blond, aby to neměla úplně takový celý hnědý, tak bude to mít trošičku i žlutá. Tady taky jenom takový náznak. Tak, už se nám začíná vybarvovat. No. Tady to udělám takový tmavší. Ještě to přejedu takhle, aby to bylo. Tady ještě dodělám uško. Jenom takový dostráceno. No, jsem celkem spokojená s tím, no. Já to líp nevymyslím, takže ještě můžu vzít tady růžovou trošičku, aby působila taková výraznější ouško. No. A víceméně se můžu pustit do pozadí, no. Jako já teda nevím zatím jaký. Asi zůstanou takové světle modré, akorát nevím, jestli mám použít spíš křídy nebo pastelky a rozmít je lihem. To je u mě vždycky takový dilema. Asi pravděpodobně zkusím tady křídy od Kohinoru. Mám tam takovou tu světle modrou. Nechci to dělat úplně do hněda, protože aby to nebylo takový žlutomodrý, aby to bylo
Takže pravděpodobně si dám na to nějakou něco. Tak jo. A budeme to dělat jenom takový světlý. Ještě stejně bych měla dodělat tu trávu, ale i na tu trávu občas používám křídu. Ale teďka udělám asi takový žlutomodrý pozadí. Uvidím, jak to bude vypadat. Vzala jsem zelenou. Tak jo. Já to zkusím jenom takhle. Aby to bylo všechno jakoby takový sladěný. Takže jenom jemně. To bude možná přecházet ze žluté do oranžové. Tady mám teda ještě nevymalovaný nějaký třásně, ale to budu všechno vlastně dodělávat gelovkama. Takže jsem to nechala na později. Tak tady jenom takový náznak. Takže takhle to. Většinou to dělám tak, že tu křídu si na to naškrábu, ale tady teďka to dělám. A vlastně bych vám to mohla ukázat víceméně. Že vlastně tu křídu, já zkusím tady třeba kousek. Většinou to dělám teda, kde ty plochy jsou větší, ale můžeme to vyzkoušet i tady. Že si to tam takhle jemně naškrábu a pak vlastně to takhle pomocí tyčinek nebo různých vatových tamponků nebo i co jsou. Tak a pak to takhle hezky rozdělám, jo, nebo pomocí tamponku, ale záleží jaký místa, že tady jsou takové jakoby větší, menší plochy, tak spíš to dělám tady tou tyčkou, protože aby ta křída nebyla potom všude, no. Takže tady to udělám taky ještě do žlutá. No, takhle vlastně to můžu udělat jenom tak. Nakonec to teda dělám asi celý. A pak tam dodám ještě možná tu modelu. Akorát, aby mě to z toho neudělalo zelenou, to nevím. Ale možná to nechám jenom takovýhle a to je něco jiného. A nebo tam dodám jiný tón, tady to je tmavší žluté. No. Tak. Mám vlastně dva druhy té žluté, takže ono vůbec nevadí, když tam bude. Nebo žlutou můžu nechat tady nahoře a dole to můžu ještě přidělat na oranžovou, aby to šlo jakoby z oranžové do žluta. Tak přejdu i přes ty obrázky, to mi nevadí. Tak. Člověk musí opatrně, aby potom tam nebyly i ty ostatní barvy. Tak a mám tady takovou do růžova, tak možná to udělám ještě jinak. Jo, že občas některé věci, dělám prostě za pochodu. Jo, když se mi tam líbí něco jiného, tak občas tam přidám, občas uberu. Jo, že vlastně jakoby, no, použiju. Tak, tady tu světle růžovou a
Vlastně udělám jakoby přechod z růžové do žluté. Nebudu nakonec tam nechávat jenom žlutou a naopak přidám více růžové. Tak. Jo. Aby to bylo takový, aby to nebylo jenom celý žlutý. Tak, tady to bude takový tmavší ve spodu. A bude to teprve přecházet do té. Tak. Prostě občas experimentuju. No. Tak, takže tady to nechám doružovat ten spodek. Tak a bude to vlastně přecházet do žluta. Na to si vemu tu tmavší žlutou. A bude to takové omlouvám se. Takže doufám, že jste si někdo vzali pastelky taky. Chvilku se mnou malovali. Jsem ráda, že jste to se mnou vydrželi. No. A že jsem vám trošičku zpříjemnila ten malovací čas. Tak, tady nechám to. A vemu si tu světlou a tady už dodělám jenom tu tak. No, tady to bude do žluta a bude to přecházet vlastně do růžové. No, já jsem s tím spokojená. Tak, no a teď už v podstatě mě bude scházet jenom vzít různé bílovky, posku bílou a vlastně dodělávat takový ty detaily. Jo, musím si tady trošičku uklidit ty pastelky. Mám tady vlastně různé polikoláky, mám tady ty kalory. No, takže já si vytáhnu, tohle dám na bok, mě to tady teďka nezavazí. Musím si to tady trošičku uklidit. A pustíme se do zbytku, no. Uvidíme, co půjde. A jak to nakonec dopadne, no. Takže mám tady vlastně různé tady ty glitterovky. Takže pomocí těch glitterovek vlastně budu dodělávat ty detaily. Já si ještě mám tady tu stránku. A ještě vlastně mě chybí udělat jenom to. Ještě mě chybí v podstatě ta zelená tráva jakoby. Takže tu udělám pastelkou, anebo to rozmiju to ještě. To jenom udělám takový jakoby světlejší někde. Tak, to zase já s tím moc dodám tam trošičku té světlejší zelené. Tak, to vlastně dělám takhle jenom tou hranou, abych tam dostala ještě jakoby jiný odstín. A ten stejně budu vlastně ještě rozmývat. Tak. Ten rozmiju lihem a vlastně udělám potom ještě kontoury ten. Takže tady to pěkně rozmijeme, aby to bylo o něco tmavší, aby tam bylo víc odstínu vlastně, protože i ta tráva má víc odstínu. Tak, takže tady to jenom
Jo, takhle zelenou. No. Tak a vemu si ještě tmavě zelenou a vlastně tou tmavou zelenou tady zvýrazním tady ty plošky, což jsou v podstatě různý stíny, já nevím, jakoby pod keřema, no teďka tady mi to ujelo, jo, nebo kolem věcí, takže to udělám ještě tmavší zelenou, aby tam člověk dostal nějakou ještě jinou barvu. No. Tak jo, tady vlastně, že kde leží to lízátko, nebo tady ty dukátky. No, tady taky kolem toho. V podstatě tam, kde dopadá stopa. A takže kolem mafinu, který takhle leží taky v nějaké trávě. No, mafinky jsem taky dlouho nedělala. Taky jsem dělala jableční nebo dýňový a už nejsou. Tak, tady jenom zase tou tak jemně to rozmiju, aby to, vím, že nejsem žádný profesionál člověk, ale já to beru jako takový malý relax, nebo velký spíš, ale tady kolem, vlastně tam, kde dopadá noha na zem, tak, kde se mi to nezdá, tak no. No, v podstatě tady kolem válečku by taky měl být trošičku stín. Tak ho tam můžu dodělat. Když se mi to zdá, že to je málo, tak i po tom rozmazání vlastně můžu stále tam tu barvu dodat. No. Tak, no. Vidíte, hned to vypadá jinak. Tak. No. Tady ještě to trošičku dodělám. A hodinka malování je na světě, no. Takže tak. No a teďka teda tohle dám na bok a pojedu vlastně, měla bych je teda od vrchu dolů, protože občas potom nedávám pozor a když něco dodělávám, tak zjišťuju, že si to rozmažu. No. Takže v podstatě teď si budu s tím trošičku hrát. A budu vlastně těma gelovkama jakoby dělat kontury těch lístků, bonbónů. Tak. Jo, nechci to úplně kolem toho přesně, aby to bylo, jo, chci to mít jenom tak jako, no. Akorát člověk nesmí zapomínat ty listy trošičku dělat stejně, že když už, no a teďka budeme prostě si hrát s gelovkama, no. Akorát, že jak tady mám tu občas tu kameru, tak potom se pokusím tady to nějak ještě zakamuflovat, ale na to si možná vemu tu křídu žlutou ještě, abych to tam
trochu zamaskovala, ale uvidíme. Jo, jak tady má člověk potom ten foťák víceméně. Tak, tady udělám jenom okraj těch bonbonků. Ty dělat celý nebudu fialový, jakoby. Jo, jenom to. Tak, aby to ladilo jakoby s tím nádechem toho obrázku. Že jsem tam chtěla vlastně tu fialovou oranžovou použít, takže jenom tak. No, byl tady sníh. Sníh už slezl. Takže to je škoda. Ono to potom tak víc jakoby člověka naladí na tu vánoční atmosféru. Už jsem taky vyndala vánoční takový ty zvonečky a už tam mám nachystáno, protože by měla být první adventní neděle, teďka v neděli, a už na nějaké chystání člověk nebude mít tolik času, tak jsem si to vyndala dneska. Aby aspoň trošičku tady člověk něco měl, když už to má doma, tak aby to používal. No, takže takhle budu mít bonbonky všechny s fialovým okrajem. Tak, ještě tady kousek. Mám taky lístky. Ty dodělám i se stonkem fialovým. Tady jsem je nechala ty světlejší. Tak. No, v podstatě tohle budou už takový dodělávky na to finále. No. Takže víceméně budu spokojená, když to dneska dodělám tento obrázek. No. Tak. A poslední lístečky. No. Tak, teď si vezmu oranžovou. Tak. A vlastně budu dodělávat ty bonbonky, jo? Že vlastně to pěkně obtáhnu. Tady dodělám ještě jednotlivé to řasení jakoby na bonbonkách. A doufám, že to bude vidět, že se to bude trochu lesknout. Počkejte. Uvidíme, jestli to bude vidět. Jo, trošičku se to leskne. No, uvidíme, až to bude celý hotový. No, takže teďka budu dělat vlastně všechny ty bonbonky. No, takže to řasení, pěkně to obtáhnu. No, pěkně, jako myslím, že už je taky zbytek. Takže uvidíme, jestli to vůbec bude psát nějak, no. A tak zatím to píše, musím to udělat teda dál od toho, ať je to vidět, že to je trošičku oranžový. Tak. No, tohle budou teďka ty dodělávky, no. Takže doufám, že společný čas, že jste chvilku se mnou pobyli, že jste taky chvilku malovali
a budu se těšit na vás někdy příště zas. Takže tím pádem všechny zdravím. Zdravím holky, které se mnou malují. Zdravím všechny ty, co mě sledují. A doufám, že se vám video líbilo a že jste se mnou také chvilku malovali. No, takže tímto se s váma loučím a budu pokračovat příště zas. Takže ahoj všichni a hezký podzimní den.